Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa si užije zábavu. Měl by ses vydat na cestu, Bořku. Musíš postavit telegrafní sloupy. Dobrá, zavolám ti, až budu potřebovat Maxe a Lůďu. Neboj se, budeme tady. Začneme s inventurou. Dokážu to udělat? Jasně, dokážeš. No, snad. Takže, Parto, jste připraveni na malou inventuru? Já jsem připraven, Tino, ale nevím, co to inventura je. Víš, Rolande, to spočítáš všechny kusy materiálu a vybavení. Zjistíš, kolik toho máš a pak napíšeš seznam. Aha, už rozumím. Spočítáte všechno, co je na dvorku a já se postarám o věci v kanceláři. Za chvíli sem přijdu, abych zjistila, jak vám to jde. Miluju počítání. Válcovat a rovnat, spočítám všechny trubky. 1, 2, 3, 4. Jaké číslo je po čtyřce? Tak, co tu máme? 7 tužek, 5 balíků papíru, 4 lepící pásky a... Ahoj, Micko. Co to tam máš? Staré Božkovy pracovní šaty. Výborně, Béďo. Je čas na přestávku. Jen musím nejdřív zavolat Týně. Dobře, Božku. 37 svorek. Haló, Božkovo stavebnictví. Ahoj, Týno. Jak pokračuje inventura? Výborně, Božku. Mimochodem, našla jsem pod stolem tvoje staré pracovní šaty. Ano, ano. Chystal jsem se je zanést do sběru, ale zapomněl jsem. Půjdu pak do města, vezmu je tam, jestli chceš. Díky, Týno. Vlastně volal jsem proto, abych ti řekl, že budu co nevidět potřebovat Maxe s Lůďou. Dobře, Božku. Ahoj. Béďo, jdu teď pryč. Hned se vrátím. Bez starosti. Jsem tu, co by dup. Co to děláš, Béďo? Odpočívám, než se dám zase do práce. A ty pořád jen pracuješ. Co pak se nikdy nebavíš? To víš, že jo, rád se zasměju. Dobře, co si teď užít trochu legrace, ha? Jaké legrace? Legrace, legrace, víš, různé lotrovinky, dovádění. No, vlastně mám přestávku. Bezva, tak do toho. Takže, Maxi a Lůďo, Bořek vás potřebuje. Bude na vás čekat nahoře u farmy. Jasně, jedem tam. Ahoj, Týno. Uvidíme se brzy. Mějte se tu dobře. Je, už jede. Ahoj, Václave, líbí se ti můj kouzelný snop slámy, he? A co je na něm kouzelného? Můžu s ní vzletnout jako s kouzelným kobercem. Ty si ze mě utahuješ, viď? Myslíš? Tak se teda koukej. Abrakadabra. Zvedni mě nahoru.
Jejda, je vážně kouzelný. Honem, Beďo, uděláme si legraci z někoho dalšího. Tři a tři je šest a další tři je devatenáct, je to tak? Beďo, vysaď mě nahoru. Jen počkej, až Max uslyší na obloze můj strašidelný hlas. To bude žvanda. Teď se jeď schovat. Dobře, Hugo. Už jede. Co to je? Dej si pozor na hlas z oblohy. Zní to jako duch. Rychle pryč. Tak pojď, Beďo, jedem si ještě trochu užít, a? Najdeme Luďu a pěkně ho vystrašíme. To ne, Hugo, Luďa se tě opravdu bojí. Kromě toho, moje přestávka už skončila. Čeká mě práce. S tebou nic není. Vyrazím a najdu si ho sám. Takže statek pana Okurky je tudy, alespoň doufám. Už ho vidím. Jebine. Je to lepší, než jsem si představoval. Pomoc! Uvízl jsem. To bylo dobrý, Luďo. No tak, teď už se můžeš zase zvednout. Nemůžu. Jak to, že nemůžeš? Nemůžu se hnout. To ne, počkej, přivedu pomoc. Beďo. Co je zase, Hugo, mám práci. Jde o Luďu, spadl na bok a nemůže se zvednout. Musíš mu jít pomoct. Přestaň se vymýšlet, Hugo, musím pracovat. Ale Beďo, Luďa má opravdu potíže. Co to znamená, že má Luďa potíže? Luďa uvíznul, čestně bosku. No jo, už tu měl vlastně dávno být. Raději to prověřím. Honem, jedem. Luďo! Neboj se, hned tě převrátíme zpátky. To doufám. Připravte se, teď všichni naraz. Tak, Luďo, jsi v pořádku? No, snad ano. Díky Božku, díky Beďo. Radši poděkuj Hugovi, to on přišel pro pomoc. Ve skutečnosti to byla moje vina, Božku. Já jsem Luďu vylekal a proto se takhle převrátil. Aha, tak je to. Co mu tedy řekneš, Hugo? Promiň, Luďo. To je dobré, Hugo. Pěkně pomalu, Luďo. A máte hotovo. Další bezvadná práce. Přestože nás Hugovo uličnictví trochu zdrželo. Není moc zábavné, když se s tebe někdo tropí žerty. Na to Hugo nepomyslel. To mi vnuklo nápad, Béďo. Máme to hotové. Vedla jsi moc dobře, vy oba. Haló, Božkovo stavebnictví? Ahoj, Božku. Ano, tvé staré šaty jsou pořád ještě tady. Bohužel, je po legraci. Nadešel čas vystrašit pár vran. Co je? Počkat, kdo je tohle? Co to provádí? Co pak ti to pan Okurka neřekl? Rozhodl se, že moc zlobíš. A tak si přivedl jiného strašáka. Cože? Co? Co to? To nemůže udělat? A co bude se mnou? Ty tady stát nemůžeš. To já tu přece straším. Ne. Malé překvapení, Hugo. To se povedlo.
Víš, Bosku, to vůbec není legrační. Myslel jsem, že se rád pořádně zasměješ. No, jo, no. Já myslím, že jo, no. Tomáš, můžeš si půjčit můj nos, jestli chceš. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.